Máme pro vás 7 příběhů, 7 žen, co zvládly za 7 měsíců. Jak se dá trvale změnit svůj život? Co zvládl jeden, může být inspirace a cesta i pro vás. Jsem z jiného světa, nebo nejsem z jiného světa. Takhle jsem se cítila asi před 7 měsíci, kdy mi všichni říkali, jaká mám být, jaká nemám být, co mám zvládat, s nějakou vnitřní bolestí, z minulosti, žití v chaosu, s návalama nějakých emocí, které se chvilkama nedaly zvládnout. Každý den mě bolelo něco jiného. A je asi úplně jedno, jestli si někdo myslí, že je z jiného světa, a hlavně teď už je v klidu, když si to někdo myslí, protože je pro ní důležitý to, co cítí ona, a ne to, co by měla cítit, nebo to, co jí někdo říká, že má cítit. Pokud cítíte, že ve vašem životě chcete něco změnit, něco vás tíží, trápí a máte pocit, že pro vás cesta neexistuje, tak věřte, že co zvládla některá z nás, tak můžete zvládnout i vy a naše příběhy můžou být pro vás velkou inspirací. Těšíme se na vás.